Tak dobrý den, dneska na kanále YouTube, na kanále Roberta a Petr Šachy. Já jsem Petr Koutný a pojďme se podívat na to, jak překvapit soupeře v ruské obraně. Ta ruská obrana je taková častokrát nuda, protože soupeř má slabinky, hraje to ultra solidně a je těžké tam najít trošku víc života. A já vám dneska se pokusím dát energii, šťávu a život do tohoto zájení a třeba si soupeř naběhne do jedné z těchto dvou fintiček. Ta první, kterou mám pro vás připravené, je ve variantě, když vezmete na E5. Ta druhá je, když soupeře přivítáte do takového ruského staffordského gambitu. Staffordský gambit na nás čeká i v ruské, když vezmeme na E5 a soupeř zahraje jezdec na C6. Můžeme vzít soupeře s D-čkem a teďka to bude opravdu na triky a na pasti a tohleto ten černý chce hrát. Nejlepší tah je zahrát F3, ale když budeme neopatrní, můžeme třeba zahrát D3. Neříkám neopatrní, stále to je dobré zahájení, ale ten černý čeká na něco jako střelec C5, střelec G5 a teďka ten černý je vyhraný, když vezme na E4. Bílý si může pár vteřin myslet, že vyhrál, protože bere dámu zadarmo, ale po tahu střelec F2 si všimne, že tah střelec G4 je mat a partie skončila i v pozici, kdy má bílý dámu více. Tohle to ne, ale jenom ukazuju, že zahájení staffordský gambit je hodně nebezpečné a dneska hodně populární zahájení. A pod tímto videem najdete odkaz na video, kde vám ukážu, jak to hrát černýma a opravdu, proč tohleto zahájení je dneska tak moderní. Ale pozor, to, co je dobré pro černýho, je dobré pro bílýho, takže můžeme ho přivítat v té stejné variantě s tempem víc v tahu střelec na C4. Černý může vzít na E4, dáme kůň C3, černý může vzít vezem Dčkem a jsme tam, kde jsme chtěli být. A třeba teďka ten černý bude neopatrný a zahra tah D6. My už víme, co máme hrát a vezmeme na E5 a jsme tam, kde jsme chtěli být, protože tohle je skoro zadarmo první bod. Dejme tomu, že ten černý zahraje třeba, že to vezme. Tak. Střed na F7, když to ten černý vezme na F7, vezmeme si dámu, když to nevezme, vezmeme si dámu po tahu střed na G5, šach, karde, dáma a odchod. Samozřejmě další taková možnost toho černého tady třeba zahrát jezdec na C6, ale asi dohrál po tahu kůň G5, protože na F7 si vezmeme zadarmo, bez kompenzace a s jasnou výhrou. Jenom říkáme, že ten staffordský gambit je hodně nebezpečný. Pravděpodobně jediný tah, který tady černý může hrát, je zase F6, ale i tady ten černý si trošku vytrpí, když to nebude znát. Nejlepší tah bílýho tady je jezdec na H4 s šachem na H5. Teda to je hrozba. G6 je asi jediný tah a F4 myšlenka je zahrát F5. Proto ten černý by měl hrát dáma E7 a ten bílý F5. Kdybyste zahráli G5, tak je tam právě dáma H5 šach a to je hodně bolavý tah. Dáma G7 je asi jediný, ale stejně to tady ten soupeř musí znát. Zajímavé je třeba dáma G4. A ten černý za jednoho pěšce musí hodně vytrpět, než se z toho dostane. Ale má pěšce, takže si říkám, že ta první možnost, jak to soupeře překvapit, je zahrát střelec na C4 a přivítat ho do staffordu. Možná, když hraje ruskou obranu, že tohle to nebude vůbec znát. A je to tak napůl jasná výhra, když to soupeř nezná. Ta druhá možnost, jak to soupeře překvapit, je vzít na E5. Samozřejmě vzetí na E4 je špatně pro dáma E2. Třeba dáma E7, takto. Když uskočí na F6, tak jsme okamžitě vyhráli šachem a gardem. Dáme šach a vezem dámu, takže soupeř by měl zahrát dáma E7. Dobereme jezdce. On se musí pokusit dobrat jezdce tahem D6 nebo F6, dejme tomu D6. Dáme D4, ale když to dobere okamžitě na tom E5, tak vlastně máme o pěšce víc. Takže to se mu moc nebude líbit, proto často ten černý ještě hraje F6, aby dobral zpátky pěšce. Teďka není tak dobré F4, lepší je jezdec na C3, necháme si dobrat jezdce a ten kůň na D5 napadáme nejenom na C7, ale i dámu a samozřejmě tady jsou vždycky odtahy, hodně nepříjemná pozice pro toho černého, možná už prohraná. Takže vzít na E4 to není dobrý a nejlepší je zahrát tady tah D6. Samozřejmě, jak jsem říkal, zajímavé je přivítat toho bílého ve staffordu. D6, jezdec na F3 a teďka je zajímavé zahrát dáma na E2.
Dáma E2 je samozřejmě vynucenou dáma E7, jinak tam bílý zahraje tah D3. A teďka D3, a hodně zajímavý je zahrát střelec na E3. Ten tah je hodně zajímavý a neobehraný a říkám proč. Bílý a černý se pokusí zahrát velkou rošádu, přitom i bílýho dáma na E2, jakože černýho na E7 stojí špatně, protože blokujeme život těmto střelcům. Nejlepší tah je opravdu připravit si velkou rošádu a nestrácet čas. Ten černý, když to tak pochopí, a tak zahraje kůň C6, bílý na C3 a teďka pozor, ten bílý si všechno připravil na velkou rošádu a ten černý by nemusel zahrát tak střez na G4 a to je ta myšlenka a ta finta, kterou tady chci postavit. Častokrát vám ten černý zahraje střez na G4 a bílý zahraje tak H3. A když ten černý vezme na F3, máte dvojici střelců, vyřešili jste právě problém s tou dámou na F3 a jste připraveni na velkou rošádu. Věřím tomu, že v této pozici mít dva střelce je velká výhoda. Máte za nic a říká se, že mít dvojici střelců a nemít je asi rozdíl půl pěšce. Proto ten černý možná udělá velkou chybu a zahraje střelec na H5 a potom to tahu ten černý prohrál. Když budete znát tah G4, a G5. A ta myšlenka je, že napadnete jezdce, ale ta větší myšlenka je, že získáte pole D5 pro koně. Dál to bude asi jednoduchý. Ten kůň musí někam odskočit, je asi jedno kam, protože dáme jezdec na D5, garde a napadneme na C7. Dáma D8, samozřejmě tam otažný šach a nejlépe chutná tomu bílému, když teďka vezme na C7, a dá střelec na B6. Napadne na dámu, samozřejmě dáma šach a vyhrává partii. Tak tohle to byly takové lehké finty, finty, fintičky v ruské obraně. Myslím si, že to může být zajímavé a že tím můžete překvapit vašeho soupeře, který to nebude znát. Je to zajímavé, protože v těch šachových zahájeních je hodně, hodně pastiček a nevíte dne a partii, do které vy spadnete, anebo do které vám spadne váš soupeř. Tak jo, to je dneska všechno. Doufám, že se vám dal energii a chuť si zahrát tyhle ty šachy. Doufám, že napálíte vašeho soupeře, který neznal tohleto video. Předem děkuji za každý like, odběr, komentář a doufám, že se potkáme zase někdy příště na kanále Roberta Petr Šachy při nějakém zajímavém a pěkném videu. Všechny tyhle ty videa děláme pro vás, pro vaše fanoušky, pro naše fanoušky a doufám, doufám, doufám a přeju si, že se zase potkáme někdy příště. Tak jo, mějte se pěkně a to je dneska všechno. Tak jo, čau, čau, čau.